Doskákali, vy jste to už mohli vidět a já vám teda musím povědět, že tohle byla bomba. Jako perfektní a já mám fakt nehoráznou radost, protože prostě tohle bylo super a Kesa se strašně snažila. Já vás takhle zdravím na úvod. Chtěla bych vám něco popovídat, jak jste si vlastně mohli všimnout, tak dneska to bude vlog z mýho prvního skokového tréninku s Cassie. Co k tomu povědět? Ty z vás, kdo mě sledujou už dlouho, tak jste mě vlastně na YouTube nikdy neviděli skákat, protože já jsem začala dělat YouTube až v tu chvíli, když Ani měla špatnou nožku, takže v tu chvíli jsme vlastně přestali skákat úplně a jediný, co jsem od té doby skočila, tak byl nějaký maličký křížeček, takže... Moje poslední skokovka byla, pokud si dobře pamatuju, v říjnu 2020, což jsou v podstatě skoro 2 roky. Jako skoro 2 roky, taky 1,5 až 2 roky. A je to teda extrémně dlouho dozadu, takže já si říkám, no úplně pane bože, co to bude. Teda strašně se těším, zároveň jsem trošku nervózní, protože je to taky, že si říkám, budu tam vypadat jak brambora, bude Kes brambora, budem Bobby brambory. Takže si říkám prostě, jenom ať je to fajn, no a uvidím, protože prostě strašně se na to těším. Ale zároveň jsem z toho taková nervózní. No a uvidím, jak to všechno bude, no. A tak nějak bych vám pak k tomu všechno popovídala, prostě v průběhu a tak, ale chtěla bych teda říct, že tohle bude velká sranda, no. Tak naposledy jsem skákala skoro 2 roky dozadu. Tak, já jsem akorát vystoupila, tady teda štěkají všude pešci, takže snad mě slyšíte, no a tak no, takže co jsem vlastně chtěla říct, jo, chtěla jsem teda říct, že jak jsem vystoupala, tak teďko jdu ke Kase, já bych vám zase natáčela tak nějak všechno a zároveň vám chtěla povědět takovou docela zajímavost a to je, že jsem přemýšlela, jak to bude s Cassie s nějakýma závodama a jestli ještě letos někam vyrazíme a úplně upřímně si myslím, že nemáme šanci natrénovat dostatečně na to, aby jsme někam jeli a nebyla to jako úplná příšernost, takže uvidím, jak to všechno dopadne. Pokud by se nám dařilo, tak bych možná zajela na nějaký halovky úplně koncem sezóny nebo něco takového. Ale je to takový, že pravděpodobně tahle ta sezóna ještě bude bez závodu, jak už jsem vám zmiňovala. Tak jsem tam tak jako chtěla říct, že jsem nad tím přemýšlela a uvidím, jak to budu mít se skokovými tréninkama, protože já mám standardně jakoby skokový tréninky s úplně jiným trenérem než dneska. A je to prostě tím, že ten můj trenér, prostě jsem se s ním jakoby nedomluvila teďko, na tuhle tu dobu prostě nějak jsme se nedohodli, co se času týče a tak, že prostě jsme se nedomluvili na datu a jede tady tahle, takže jsem si říkala, že s ním zkusím trénovat a uvidím, jaký to bude. No a tak, no, protože, no, prostě já musím říct, že já jsem si jako prostě nějaký trenér vyzkoušela a tak mám z těch vlastně 2, s kterýma jsem jakoby trénovala s Chanel, tak já mám prostě ráda, sedím jako trenéři, jako jezdci, takže pokud by to bylo možné, tak bych s nima strašně ráda zůstala, ale prostě uvidím, jak to všechno bude, protože prostě přece jenom moje drezurní trenérka, ta to má sem kousek, ale můj skokový trenér jako úplně ne, takže uvidím, jestli sám za mnou jako reálně bude jezdit jenom za jedním člověkem, no, že prostě je to vždycky takový jako jiný, no, že prostě když jede za víc lidma, nebo to má blíž, tak je to snažší, než když jede za jedním na druhou stranu světa, ne, na druhou stranu Prahy úplně a vlastně až za Prahu, takže tak. Tady jsou kravičky a tamhle vzadu na té louce, předpokládám, že vidíte, tak tam máme koníky. Tak já si nemyslím, že to někoho z vás bude překvapovat, ale já jdu zase na krmivo. Tak řekla jsem si, že když mám takhle tunu času, takže si dám aspoň do kupy kožený věci, že bych nemusela skákat úplně jak nějaký vandrák, takže si je aspoň nějak trošku vyčistím, ať to vypadá lidsky, protože teď, jak nám sem jezdí blbě autobusy, tak já mám skokovku o 16:30, což znamená, že bych měla být ideálně třeba tak jako 20 minut předtím na koni, abych si okrokovala, nějak začínala popracovávat, možná ploťky, uvidím, jak si to načasuju. No a což vlastně znamená, že tady potřebuji třeba půl hodiny, že jo, předtím, a mě sem vždycky autobusy vlastně přijedou ve 3/4 na 3 nebo ve 3/4 na 4. A upřímně si nemyslím, že ve 3/4 na 4, když mám od půl skákat, je úplně rozumný, nebo jako stíhala bych to, ale je to takový, no, že prostě radši tady budu mít tunu času. Já už si odnáším věci a říkala jsem si, že vás takhle pobavím. Já mám ty svoje věci tak hrozně divně poskládaný, že tady tahle taška se otvírala tak dlouho, že jsem musela zavázat vodítkem, aby z ní přestaly padat věci. A tahle ta skřínka je úplně stejný případ, takže jako fakt super, no. Musím říct, že nevím, prostě já mám s těma taškama úplně jako od začátku ten problém, že mě prostě nikdy nedržela zavřená, jako i když nebyla takhle přeplněná, takže teď prostě dostala takovýhle pěkný vodítko, ale je to docela praktický, doporučuji 10 z 10. Jsem teda říct, že zapínám rozprašovač po několikátý, je to docela lifesaver, protože je fakt strašný sucho, takže jinak by to bylo úplně suchý, no. Tak já už mám všechny věci, co budu na dnešek potřebovat tady, a už budu odchytit Cassie. Ahoj Cassie, ty už se těšíš domů? Asi ne, jenom si spíš myslím, že takhle přišla dopředu nějakým zázrakem. Cassie, půjdeš k nám? Ahoj Gigolo. Cassie, pojď, tam má zase Konťa a Kesa asi nic. Pojď. Se podívejte, má hezkou novou masku. Já jsem vám ji ukazovala už v holu a v tom minulém vlogu, ale každopádně je taková roztomlá, hlavně se mi líbí, že jí to konečně nepadá do očí. Jak můžete vidět, maličko už tady mám doma, mám ji přivedenou v boxe. No a já si ji teďko budu čistit, budu ji nějak základně protáhnout, a pokud dobře vím, tak je asi 40, což znamená, že mám trénink za nějakých 50 minut. Při mým pomalým tempu mi bude tak těch, já nevím, 20 minut trvat si vyčistit a protáhnout, protože prostě já jsem hroznej šnek, ještě když k tomu natáčím, takže ahoj. Čau. Takže tak, Kuň si říká, co to děláš. Takže teda nějak jdu na to, a já bych vám možná k tomu protahování něco napovídala, ale uvidím zase, jak se nám to dneska povede. Když to bude horší, tak vám to hodím jenom jako časozběr, a když to bude dobrý, tak vám to dám jako prostě klasický video s povídáním. Tak já jdu teda tady s váma si protahovat. Kesa už se hezky staví. Tak, trošku si ustoupíme. A v podstatě já mám takový jenom základ takhle z ruky, co dělám vždycky. A je to protahování jakoby k nohám. Tak, první by teda Kesa měla jít vlastně dolů ke spěnce, takhle na podruhý takhle jenom hlavou vlastně na stranu, jakoby k plecím ze strany, ale jde o to, aby to nebylo moc, moc jakoby dozadu, protože v ten moment, kdy je to moc dozadu, tak oni už si ty svaly jakoby jdou jako do hyperflexe, což není taky úplně ideální. Jako další, takový trošku rozdílný krok mám zase hlavu dolů, akorát mezi nožky. Tak. Což je fajn, že oni se zrovna při tomhle protáhnou celý a pak to sami jenom na druhou stranu. Cassie je teda protažená, vyčištěná, tady má zase nějakou vodírku. Tohle je takový zvláštní, nevím, přijde mi to, že jí tam někdo hryznul, nebo že se tam nějak třeba s někým jako pokopala, nebo tak, takže No, takže super, ale jinak je teda celá naleskovaná, je už hotová, je taková strašně roztomilá, hlavně takový můj medvídek. A strašně se světlala, úplně nehorázně. Že já, když jsem si ji přivezla, tak jsem říkala, hele, prostě v papírech je to tmavý hnědák, ale ten kůň je černý, ona zůstane černá, ona nebude hnědá. No, tak mám hnědýho koně a to jsem ještě říkala vlastně v ten moment, než jsem si pořídila Chanel, protože já jsem tehdy párkrát jezdila jako hrozně krásnou kobylu ve stáji, kde jsem byla a byl to tmavý hnědák s lisinkou a jednou nebo dvěma ponožkama, no, tak v současné chvíli mám tmavýho hnědáka s lisinkou a s dvěma ponožkama, akorát teda je prostě docela světlá, ale ono to takhle nevypadá tak špatně, když není na sluníčku, ale když je na slunku, tak je hlavně tady úplně světlá, takže... Zajímalo by mě, kde je ten černý kůň? A jak jsem typovala, tak nestíhám, je skoro celá. Sakra. Já mám třmeny zkrácený na skokový třmeny a to já musím vám povědět, že jsem v tom neseděla strašně dlouho a mám pocit, že mám nohy asi v krku, takže to je docela nezvyk, no a taky vás pobavím a to je tím, že jak tady nějaký prostě dětský tábor, no a když jsem to dobře pochopila, tak nějaká jedna z těch slečen, co tady vlastně dělá instruktorku, praktikantku, tak ta má stán vedle kruhovky a prostě Kesa je, nejdu tam, budu dělat 180 do hajzlu někam jinam a tak no, takže Kesa se rozhodla, že jí tam zabije. No a my jdeme okrokovat, máme nějaký čas, takže já tady využiju 10 minut prostě, abych si okrokovala, přesu tam právě ještě děti na jízdárně. No a tak no a vrátím se teda na jízdárnu těsně, jakoby, jak budu opracovávat, protože ono je to stejně lepší, že tam nebudu zbytečně zalezlá celou dobu. Díp. A Kesa, mami, tady je tráva, můžu se jít najíst. Já nejím, já jsem celý den ve výběhu a umírám hlady. To je typická Kesa. A jak už říkám při každém videu, tak já mám takovou radost toho, jak se Kesa uklidnila. Teda teď jí tady žerou mouchy, ale když se podíváte, tak ona prostě většinu času jde krásně s hlavičkou dolů, natažená dolů, já ji držím za přesku a je to fakt úplně jako skvělej, klidnej kůň a dělá mi hroznou radost. Strašně šikovná. Tak, my jsme doskákali, vy jste to už mohli vidět a já vám teda musím povědět, že tohle byla bomba. Já jsem skákala v podstatě teda po těch zmíněných skoro jakoby 2 letech, což je pěkně dlouhá doba. Kesa skákala reálně asi naposledy jako v prosinci, když jsem si ji zkoušela. Protože od té doby jsme šli maximálně třeba křížek nebo tak, že to bylo jenom taky, že jsme prostě něco zkusili. No a teda tohle bylo jako perfektní a já mám fakt nehoráznou radost, protože prostě tohle bylo super a Kesa se strašně snažila. Byla příjemná, já nemám pocit, že mám z ramen dva šutry, protože prostě z Chanel to vždycky bylo takový, že ona byla perfektní do vysokých prostě skoků a takhle, že byla prostě jako strašně spolehlivý kůň, ale byla těžká a já jsem jí prostě neměla úplně šanci ujezdit, co si budem prostě. Byla na mě obrovská, no a Kesu upřímně jako mám docela šanci ujezdit a přijde mi, že ji ujezdím, takže já mám z toho úplně neskutečnou radost. A fakt byla úplně perfektní, protože já jsem se jako bála, že nevím, že prostě tam někde bude lítat, že se tam někde rozplácnem nebo něco takového. A fakt super, prostě jediný, co bylo teda horší, tak byl horší kol, nebo byly obecně horší kolmáky, že na kolmákách jsem vždycky rozlítla a vzala to hrozně z dálky, ale oxery byly super, bylo tam pár krásných jako skoků, který fakt byly pěkný, kulatý, kde se použili záda, jako jo, ale prostě je to pětiletý kůň, který toho moc jako naskákanýho nemá a teda musím vám říct, že jako klobouk dolů, sundala bych si helmu, ale zase takový sebevrah nejsem, ale každopádně jako takovýhle tribut bych tomu dala, jak když se dojedou parkoury a na globálech sundavají helmu na čestný kolečka, pánové, takže asi to bych teďko udělala tady. Madam malý, strašně šikovný a já mám z toho fakt neskutečnou radost, úplně neskutečnou, takže jsem ráda. Šikovná, šikovná. Já zase takhle zdravím následující den, vstupuju teda do toho takhle o den později a chtěla bych vám ještě málo něco vlastně říct k tomu včerejším skákání. Já mám z toho úplně neskutečnou radost, protože vám teda musím říct, že Cassie takhle perfektní už opravdu dlouho nebyla. Nebo perfektní, ona takhle jako perfektní je pořád, ale spíš co se týče skoků, že prostě když jsme naposledy zkoušeli jenom jakoby nějaký křížky nebo tak, tak to bylo takový jako panebože, co to je. Úplně se nám tam nedařilo. Cassie nefungovala, jak jsem chtěla, no a teďko to teda bylo fakt perfektní. A já mám z toho neskutečnou radost, prostě myslím si, že tohle je perfektní start do nějaký budoucí práce a že to jenom prostě ukazuje, že je dobře, že jsem na Cassie s těma skokama trošku počkala a že jsme vlastně dělali tu práci, kterou jsme předtím dělali. A já mám prostě z toho neskutečnou radost, takže já bych vám zase takhle chtěla poděkovat, že jste to video dokoukali až sem, v podstatě do konce a mějte se hezky, papa, uvidíme se u dalšího.